už nikdy. Sto domů bylo v sutinách a téměř tisíc bylo poškozeno leteckými bombami. Ne, já to sám nepočítal. Prodíral jsem se čerstvými troskami a v ulicích jsem obcházel krátery. Byly hrozivé, jako nezavřené brány do horoucích pekel. Spěšně trosky odklízeli, ale teprve třetího dne vlámali se do domku ve Švermově ulici, který patřil panu Hrnčířovi celá rodina byla mrtva. Jen kohout, ten starý ráč, kterého neměl apoštol Petr příliš v lásce, jediný se zachránil. Vyrazil po tělech mrtvých na hromadu rmutu. Rozhlédl se po místě neštěstí a rozeplal křídla, aby ze svých zlatých per vytřásl tíživý prach. Já si říkal potichu, co bylo napsáno písmem hrůzy a písmem bolesti na tvářích královských lidí. A do ticha smrti vykřikl jsem zvýšeným hlasem, aby to válka slyšela. Už nikdy! Válko! kohout se na mě zadíval svým zlým černým okem a dal se do strašlivého smíchu. Smál se mě a mému marnému volání. Kromě toho byl to pták a držel se letadly. Padouch.